Tak včera jsem natáčel video, jak mají včely Brně prolety a jak to bylo super a podobně. A tohle je Vysočina, přátelé. Tohle je Vysočina. Takže je to tak, že každý, když včelaříme, tak opravdu včelaříme v úplně jiné oblasti a je potřeba to prostě zohledňovat ve všech směrech. Tady ten laudělek dostane příkrm, já už teď dávám příkrm furt, ať už je počasí, jaký chce. A to proto, abych podněcoval opravdu ve velký matky. Takže dáme příkrm, zavřeme a hotovo. Jinak v týdnu tady má být až plus 11 stupňů. Takže na slunku bude daleko víc, ale takhle to tady vypadá teďka. Je minus 1, všude plno sněhu napadeného. Tohle je Vysočina. To je s Brnem rozdíl jsou 50 km. A včera jsem natáčel, jak v Brně dělají jarní prolety a jak to tam fičí. Tak tady to je takhle. Tak včelkám jsem dal příkrm. Tak jak v Brně, tak i tady. Už jim ho dávat budu pravidelně. Takhle vždycky trošku. Zásob tady mají dost, tady v těchto úlech, v těch nezateplených. Takže to je super. No ale rozdíl jak hrom, že? Takže Vysočina sice pod sněhem, ale i přesto příkrmy dávám. Tady ten jarní odebrali pěkně. Takže to je super. Tady nachystám šulky, které jim dám, abych je měl co nejkratší dobu otevřený. A protože je fakt jako chladno zase, ale včely už jedou, že jo, to už vzhledem k tomu, že máte tady skoro polovinu března, tak včely už jedou, to zima, nezima. Podle oblasti, nebudu to samozřejmě přehánět s příkrmem, ale každý, všechny prostě dostanou, všechny už podněcují a všechny dostanou. Já zakouřím, abych je zahnal dolů. Nechci, aby vyletovali. A posunu kousek folii. Tak, přesně tak jsem to chtěl udělat. Tak. No a dostanou ty dva válečky příkrmu. Musím ještě stáhnout, teď zbytečně neumačkám. Tak. Tady na tu krajní můžu dát, co by ne, tady ten krajní není rámek, to je zateplovací přepážka, ale oni tam sedí až ke kraju, takže jim to tam dám a ten druhý dám tady. Mají tady nějaký zbytky od minula, ten jarní, ten hnědej úplně odebrali, se to pustili. Já potřebuji stáhnout, abych to mohl zamáčknout. Tak. No. Holky, slezte. Je na vás chladno. Nechci, abyste vyletovali. A jakož tak. Jo, tímhle tím způsobem. A tady těm dám asi ještě jeden váleček. Tak, jo, příkrm dostali tady do třech uliček, tak abych podněcoval a příkrm ve sněhu, takový sněhový příkrm. No, Vysočina Brno je rozdíl, úplně jiný podmínky pro včelaře.